Dámy a pánové, asi se vám této informaci nebude chtít moc věřit, ale je tomu opravdu tak. V České republice je dosavadně v roce 2021 nejoblíbenější hrou Counter-Strike 1.6 díky bohu kurva drát, že tato pecka má comeback. No a v neděli budu hrát velice důležitý turnaj 2v2. Já a Agraelu se proti dvěma našim divákům, kteří mají hodně love a neví co s nimi, tak nám je prostě hážou na streamu, víte, jak taková klasika. No tak budeme hrát spolu o velký peníz, o 20 tisíc, to je dost. Každý, kdo není on assist, to musí prostě přiznat, že to je opravdu dost. Takže, počkat, ještě tohle zabiju. Nádhera. No tak musím trénovat tady na tomhletom deathmatchi, protože, no jasně, mohl bych se naučit ten spray control s tím AKáčkem. Takže vám chci připomenout tuhletu klasičku určitě. Chci, abyste byli trendy, proto vám říkám v tomhletom videu, abyste se taktéž připojili. Já například hraju na csko.cz, což je snad asi jediný český Counter-Strikeový server, kde je i deathmatch, takže chci, abyste byli trendy, takže se určitě připojte, nezapomeňte si taky přijít zahrát. Tohle není reklama, prostě jenom chci, abyste hráli konečně zase něco pořádného, jo? Counter-Strike Global Offensive, to je prostě pro sojové hochy. To hraje Adam Kajumi, to hraje Viktorka. Jestli chcete hrát stejnou hru jako Adam Kajumi, tak prosím, já třeba ne. Takže proto hraju 1.6. Hraju 1.6 Counter-Strike kvůli tomu, že nerespektuju konvenční styly videoher. Dobře, takže všechny urguju, abyste začali zase hrát pěkně Metin 2 a Counter-Strike 1.6, dobře? Dobré? Představte si, jak vám bylo dobře v té době. Žádné deprese, žádné povinnosti, jenom pěkně jste si založili stánek v Metinu, kámen duše jste tam hodili za 80 tisíc jangů, no a pak jste zapli 1.6. Podívali jste se na video Angry German Kid. Jo, Angry German Kid jste se podívali, moment, dobré. A už to jelo, takže v neděli přijďte na Twitch nám fandit. Karol, tady je zase každej najetej, úplně zapatý. Tady každý zapatý zase. Nechápu, zapatý. Zapatý jsou ti hoši. A ten se co seká? Ten nejenom, že je zapatý, ten používá i luck switch normálně, aby šel hůře trefit. Já hraju na 640, mám rozlišení 640 na 480, ale vám jsem roztáhl ten obraz. Jako bych vám nejradši roztáhl i nohy, ale co nejmenší rozlišení, protože potom je i menší crosshair, takže jsem si tam dal pár klasických úprav, no. Však stará dobrá 1.6, znáte to, týmový deathmatch. Tady se nejlépe trénuje ten aim, tady pořád máte nějaký enemáky. No, jak jsem přišel na server, tak už se to tady nějak rozjelo. Už je klasická 7. hodina, kámo, ale tenhle ten player je zapatý. Buď je najetej, anebo je zapatý, protože ten nedává nic jiného než headshoty, prostě. Takže podle mě je zapatý. Tak počkat, oni se budou spavnit teď. Tady předpokládám, hahaha, jo, otáčet se, to je veliký omyl. Moment, tady už budou. No jasně, že tady už jsou ready, já jsem taky zapatý. Ne, prostě jak máte to menší rozlišení, tak ty jejich hlavy jsou obrovský, takže je jednodušší je trefit, no ale není jednoduché trefit tyhle ty normálně. Tady ten player, co dává jenom headshoty, on není zapatý, on to podle mě nevyplo od 98. V 98. to poprvé stáhnul a od té doby to ještě nevypnul normálně. No každopádně trénuju hlavně s AKáčkem, protože sice se s ním těžko učí, jo, ten recoil je brutální, nejbrutálnější recoil v historii všech videoher, ale když se naučíte ten recoil ovládat, tak nejenom, že pak nebudete mít problém s výchovou dítěte, protože zvládnete cokoliv, ale taktéž jako ten damage vám to vrátí, jo. Aha, nožář, jasné. Tady na tomhletom serveru, vlastně když někoho zabijete, tak se vám nemusíte přebíjet, vrátí se vám do zásobníku náboje a hlavně z pět životů dostanete zpátky.
a když dáte někoho nožem, tak se padá jaký 50, já nejsem rozehraný vůbec. Oni jsou zapatí, oni jsou, buď jsou najetí a fakt to nevyplý od 98, nebo jsou zapatí. Klasika úplná. Zabil se ho, jo? Dobré, dobré. Zabiják, čistý magor. Takže jak říkám, no, rychle na tuhletu vlnu zase naskočte, aby nebylo moc pozdě jako s nákupem Bitcoinu, no. Už z vás mohl být kryptobaron a není, no, protože jste zaváhali prostě, ale s CSkem váhat nemusíte a prostě pojďte zpátky, jo. Pojďte zpátky, jo. No jasné, zas zapatý player. Zapatý. Asi mu napíšu, že je klasicky zapatý. Dobré. Oni už se musí spavnit u sebe. Inferno. Ještě staré Inferno normálně s banánem. Nejlepší mapa. Inferno je, řekl bych, nejlepší mapa. Hned po CS Italy. CS Italy s hostagema, taky topovka. To už tady nejsou. A počkat, slyšel jsem už tam nákup. Dobré, točím to zpátky. Tady se otočili ty spavny. On se točí! On se točí! On se točí! Přesně tak. Přesně tak. No, hlavně v neděli přijďte fandit, no, 20k je 20k. No, není jen tak, dobré. Konečně jsem zabil zapatého playera. Tak, tady budou na banánu. Starý dobrý banán, ty vole, starý dobrý. S těma HPčkama už tady nezahraju moc velké divadlo teda, ale nakonec vidíte, že 10 životů vám to doplní, ne 5. Nejhorší ti čupaři, na kachny si tady hrajou čupící. Dobré hoši, točíme to, točíme to. Tam zas dva klasické, já teď jim můžu dát hezky záda. Dobré, jeden. Dobré, druhý. Už trénuju, tak 30 hodin jsem natrénoval tenhle ten týden. Ale pořád je to málo na to, abyste se naučili s tím mákáčkem. Zas čupič klasický. Na pořádné ovládnutí AKáčka potřebujete tak minimálně 500 hodin. Jo, 500 hodin. Ptal jsem se Devi Hall s Oskarem, ještě když hráli 1.6, říkali minimálně 500 hodin, abys jako aspoň trošku mohl říct, že to s tím AKáčkem umíš, jo. Mám to od nich potvrzeno. Mám certifikát autentičnosti, takže opravdu bych vám tady nelhal. Jo, mám tu zprávu podepsanou Oskarem. Počká, no on je tam nahoře. Zapatý, zapatý. Tady už se tady už půjde, že? Tady půjde, no, jeden. Počká, já si na něj počkám, mám čas. Já mám dost času. Už je tady jde. Jsem přišel, byli tady 3-3 a najednou už se to tady seskupilo. Na tomhle serveru už mě znají, takže tady normálně týpci dávají... Spreje někdy Cloudček Clouda s dlouhýma vlasama, anebo tady ještě někde hážou moje fotky 10 let staré a podobně, si ze mě dělají prču, dalo by se říci. Moje prču si ze mě dělají hnusnou. Takže nejhorší je, že Agrelus ale vůbec netrénuje. Jo, tady bych chtěl jako vyhlásit v tomhletom videu Agrela. Nevím, jestli na to natočí reakční video nebo něco, prostě bych chtěl nějakou odpověď. Chtěl bych se o prostřednictvím tohoto videa zeptat, proč on vůbec netrénuje, kurva, jo. Protože, jako my hrajeme o 20k, to znamená, že když prohrajeme, dáváme každý 10 000. A problém je v tom, že pro něj to jsou drobné, jo, to má za jeden stream. Ale pro mě to je hodně peněz, protože já jsem 5 let neměl zpeněžení a neinvestuju ani do Bitcoinu, takže já nemám tolik peněz jako on, zkrátka dobře. A pro mě to je hodně peněz, 10 000 a proto já se snažím. A on se vůbec nesnaží, ale on si neuvědomuje, že kvůli němu, protože netrénoval, projedu 10k a že to je pro mě hodně peněz. Kdyby si to uvědomoval, tak by si myslím si, že by pak více trénoval, no. Ale on není moc empatický člověk, takže i kdyby tu informaci věděl, že to je pro mě hodně peněz, tak i tak by se nesnažil, protože má v piči. Takže... Bohužel, no, je to tak, player zase najetý, ty vole. Nehrál za SUBu ještě? V roce 2002, nebo tak? Bych se nedivil vůbec. Zas zabiju oba, ani jednoho. Kdo chce od života příliš, nemusí dostat nic. Může dostat katanunou do krku, maximálně tak. Nebo granátem do kolena, ale... Kde oni jsou, kde oni jsou? Ukaž mi to, ukaž mi.
A tak dívejte se, to je jak sprejuje. Sprejuje jak kocour v létě. Aha, dobré. To je tež dobré, ne? Byl tež dobrý kill, zapatý. Jak kdybych byl zapatý, tady, já jsem slyšel to ten tvůj nákup. Deathmatche je prostě nejlepší. Deathmatche je nejlepší na Counter-Strike. Potom samozřejmě nejlepší jsou Warcrafty. Warcraft mapy. Defran taky perfektní. Soccer Jam, paráda. A nesmíme zapomenout ani na Jailbreak. Tam vždycky chodili ti zakomplexovaní lidi, kteří poprvé v životě mohli někomu velet, tak to prostě s nima bylo jak ve Stanfordském experimentu a stali se s nich náckové ty vole, kteří chtěli kontrolovat naše životy, jako by jim patřili. Takže zakomplexovanci, egomaniaci většinou, no, to byli. A tak, no, a tak. Moment, dobré, to byl dobrý spray control a určitě v něm budu pokračovat, ale prostě oni, dívejte se, jo, to, prostě kdo má M4, tak je sojový hoch, sorry, jako. Prostě berte všichni AKčka, kurva, a ukažte něco, ne, oni si čupnou ještě s M4, aby měli nulovej recoil, to můžou rovnou zapnout Call of Duty, když jako chtějí tady tenhle ten styl hraní, ty vole. Dobré, no, tak ty si zabiják. Tak ty si čistý magor. Přesně tak, choď se dát vyšetřit. Dobré, no. Ale já jsem rád, že si zahraju na Infernu. Inferno si prostě vždycky rád zahraju. Inferno je sice i můj život, ale tady na chvilku vypnu Counter-Strike a je to dobrý, a je to dobrý. Ano, zapatý jsem, zapatý player zase, nedává nic jiného než headshoty. Já znám admina, on ti dá ban. I když nemáš cheaty, tak prostě mě nemáš co zabíjet, ty hnido. Jak si to může dovolit vůbec? Tak, tady se ne, tady jsou pořád. Ano, ten spray. Ten spray! Strašné. Musím více mířit na tu hlavu. Já tam nevidím, dobré. Dobré, ten mákáčko, to bude konečně dobrý fight. Ne, nebude to fairovej fight. Bude to fairovej fight. To marní, zapatý jsem. Jsem to zapl. Teď jsem zapatý. Dobré. Někdy jsem prostě umřít musel, no. Škoda, že je to zrovna teď, ale měl jsem dobrý streak. Šlo to. Zapatý? A to je co? A já jsem ho zabil ještě. Ach jo, klasika, no, ze zadu. Zas to jinak neumí než ze zadu. Klasicky. Klasicky se mnou vyjebávají doggy stylem. Kupte mi cigára, protože já si rád zakouřím, když jsem ojebanej. Dobré. A už se spavnuje tady. Už se spavní tady normálně. Však já to slyším všechno. Aha. Vy jste docela borci, že? Teplý bratři zas klasicky. Všude spolu, jinak umřete, co? Zkuste přijít do ostravského geta, kde jsem vyrůstal, vteřina a bylo by po vás. Ten už mě málo životu, tak chtěl kuchat. Jak v Karlových Varech. Otto Ferocity, vole, to byl normálně asi Otto Ferocity nás vykuchal. Player zase klasicky zapatý. Nic jiného než hetka, že? Zapatej. Pojďme na něj, musíme být dva na toho zapatýho. Tak pojď ty rybízák. Aha. Sam schováváš. Bacha, umřeš. To je člověk? Jaj. Tolik smůly, no jasně, zas AVPčkař, že? Klasický hypísák. Jsem si mohl myslet, že tady dřív nebo později objevím nějakého takového exota. Tak. Exot, AVPčkař, vole, to používá jenom admini z Wikipedie, to jsou takový ty klasičky nerdy. Editoři na Wikipedii se vsadím, že jenom oni používají AVPčko, nikdo jiný by to nepoužíval. Dobré, tady musí být. No jistě jsem tě očekával. Očekával jsem tě.
Mhm. Mrknem za zpátky, no jo, tady bude nájezd. Tady zas bude nájezd na tom jejich spavnu za chvíli, dívejte se, jo, dívej, pojď se na to, pojď se na to. Tady to bude za chvíli. Čoro moro. Pojď se na to. Mhm. Musíme dát aspoň 100 kilů. Jsme tady nebyli od samotného začátku, ale aspoň 100 kilů bychom mohli dát. Je na čase to tady zase rozjet pořádně. Tady nemáme nikoho. Terorista, samej terorista. Co jsme v Paříži, ty vole? Oh shit! Tak tenhle ten spray control už neudrží. To je neudržitelné. To můžete prostě jenom zmáčknout to levé tlačítko myši a modlit se. A modli sa. Modli sa, ty heretik. Ježišmarja, tam kdo leze, prosím vás? Na balkón. Tak kolik to vezme času, to lezení? Mezitím už jste mohli dát 2 kily klidně, proto nemáte tolik kilů jako já nikdo, no. Já jsem prostě agresivní hráč, agresiv. Agresivní, jak Meissner po chlastu v Dubaji. Aha, dobrý. To bychom měli. Ještě, že jsou OMFG Laker, no jasné. No jasné. Pořád by mě dehonestovali, mé. Můj skill by nehonestovali tím, že píšou, že jsem lakera, že to bylo pouze štěstíčko, ale ne, nebudete mě dehonestovat. Nenechám se. Já vím, že to byl lak... teda... TP! Já vím, že to byl skill teda. Dobré. Další, prosím. Tak, pan skiller ordinuje. To je za... Aha. Byl člověk. Myslím, že to byl magor. Tak dobře, no. Aaaa, moje oblíbené okýnko, kino se tomu říkalo, pokud se nepletu, kino. No jo. On tady pořád ještě je? On tady pořád ještě dělá psí kusy? Dobré. Tak moc slabý. Už půjdou další, dívejte se, vlevo už tady na nás čekají. Ne, tak vpravo, a jasně, že čekal. Jsi myslel, že to nekontroluju. Jsi myslel, že to vykempí normálně. Že je to baví. Jet jenom ty nožíky, to mě nikdy nebavilo. Já jsem byl vždycky seriózním hráčem. Ještě 5 kilů mě dělí od první stovečky. Co oni si tam hrajou? Romeo a Julie, tam měli sraz. Montekové a Capuleti, aby to nikdo neviděl. No jo, přišel fotr od Julie. A zmasil je oba dva. Jak romantické. Jak romantické. Dneska by si psali přes Facebook. Dneska už by asi toho Shakespeare moc nenapsal, ty vole, s Facebookem. To by bylo v prdeli. Podívám se zpátky do kina. Tady nikdo normálně v kině. Mi neříkej. Mi ani neříkej. Třebuji ještě jeden kill. Kdo bude můj jistý? Ty. Dobré. No, mám nějaký parťáky, teď se bojím docela vykouknout, protože vůbec nevím, odkud by mohli přijít. No jasně, tam už je, ale tady bude tež radši tady, no jasně, dívejte se na tu minimapu, nikdo. Absolutně nikdo tady často kempí nožaři. Nechám ho Bunny hopovat, on má z toho radost čílenou. Se spavne tady. Tady se nespavl? To jak je možné? Ten měl být můj, ale... To byl být můj zajíček pro letošní Valentín. Haló, kde je zapatý player zas? Já jdu ne, player už odešel, proto najednou už neumírám, protože zapatý player už odešel. Dostal asi permaban. Automatická detekce. Dostal vak. Ne, nedostal vak, protože ten debílek to určitě hraje na non-steamu. Normálně doslova Counter-Strike stojí tak do 5 euro v dnešní době na Steamu a i tak debilci hrajou pořád non-steam, to nepochopíte. Nedaj ani 5 dolarů za nejlegendárnější hru. Hlavně, že tyhle borci už utratili minimálně 300 euro v mikrotransakcích v Brawl Stars, vole, ale nedaj 5 dolarů za Counter-Strike, bych zabíjel. Aha, proč jsem to tak proč jsem nedávkoval? Proč jsem jel full spray?
Já ho nevidím. To je na druhou stranu nevýhoda, no, toho malého rozlišení. Vůbec nevidím. Vůbec nevidím nic. Zpátky na banán. Banana phone. Takže CSGO rozhodně hrát nebudu. Nejhorší je, když streamuju, trénuju na streamu, že? A někdo se zeptá, co je to za hru. No tak, to jako se ve mně vaří krev naprosto, jo. Podle mě to se může zeptat jenom cápek, který pije od 5 let Mountain Dew. A má, má až moc fosforu v mozku. Jinak nechápu, kdo by se mohl takhle zeptat. Zná jenom CSGO od Kajumiho. A Viktorky jinak to vůbec neznají. Vůbec. Tak. Oho. Nádhera. Asi zapatý. Nejspíše zapatý, no, bych řekl. Je to nejpravděpodobnější, že je zapatý. 112 kg už, ku 57. Dobrý. Dejte mi tam ten kill, ne? Dejte mi tam ten kill, já to až moc nízko dávám, no, ten spray. Nedávám vůbec headky, do noh je vždycky trefuju. Jsem unlucky, dobré. Teď to opravdu do nohy nebylo. Parazit ani z VH ti to moc nejde, píše nějaký cápek tady. Jestli má někdo VH, nejde mu to. Tak, nevím. Bože, neplač, a už to začíná, klasická česká toxicita. Na Counter-Strike 1.6c, to je nejlepší. Já jsem kdysi točil videa na mém kanále, pořady tady najdete. Z 1.6 z toxických českých serverů, to je topovka vždycky. Tady normálně jsem se naučil asi v dětství nejvíc nadávek, protože tady všechny nadávky, co znám, tak jsou z Counter-Strike 1.6. It's time to choose. Sejdeme se u banána. Sejdeme se na banáně. Já už sice hrát nebudu, protože musím vyrenderovat tohleto video, ale dejte tam Dust 2 určitě. A já jsem věděl, že bude za mnou, no, dobré. Ještě jednou se tam určitě spavnou. Ale to už budu pryč. To už budu pryč. Čus, kámo. Čau, šefíku, Dust 2, jasně, jak by mohla nevyhrát Dust 2 legendární. Není možné, aby tomu tak nebylo. A dostanu záda za chvíli. Tak nedostal jsem záda. Dostal jsem plíce. Teď jsem dostal infarkt. Z toho, jak špatný jsem. Už jsem měl málem druhý infarkt. Dobře to dopadlo, naštěstí. Tady se schovávají za těmi bednami. Prop Hunt tady hrajou klasický, Prop Hunt. Aha, tady mrtvej, ale já taky budu za chvíli, no. To není dobré, když vám čouha. Fucking camping lil kid. Ty vole, tady chodí English menu na tenhle ten server. Normálně mezinárodní už to tady je, jak Pitbull mluv česky do píče. A už mu píšou. Už pociťuje tady českou sílu. Už pociťuje sílu českého jazyka tady, krásně. Chudinky uplakaný, už to zase je tady. Dámstva panstvo 120-64. Tohle to by bylo všechno z videa z Counter-Strike na 6. Určitě si to taky někdy zahrajte. Nicméně budu rád, když navštívíte twitch.tv/flygun.cz, streamy téměř každý večer, tak o víkendu tam pojedeme s mou přítelkyní Barčou kooperaci Harryho Pottera, takže paráda. No a jinak stránka Real Geek, můj merch a tak, velmi brzy tady na YouTube bude více sestřihů ze streamu a tak, no. Víte, že teď jsem aktivní hlavně na Twitchi, ale rád čas od času natočím i nějaký to videjko. Bye!